Já vás zdravím u dalšího videa ze hry Euro Truck Simulator 2. Dneska si ukážeme, jak vytvořit zakázku přes Virtual Speditor na vlastní návěs, což mám teďka já, anebo na vlastně klasickou nabídku zakázek, což byste měli najít ten náklad tady. Já si ho teďka vytvořit samozřejmě můžu, ale nemůžu si ho načíst, protože už zakázku mám rozjetou. Takže první, co my uděláme, tak zmáčkneme na klávesnici nebo na notebooku, si najdeme tlačítko Scroll Lock, což se nám to uloží. Tak, hru nemusíme vypínat. Já si ji teda třeba pauzu, ať mi neutíká čas, protože mám rozjetou zakázku. Ale tabneme si hru do menu. A další, co uděláme, otevřeme si Virtual Speditor. Tak, já už tady mám zakázku jakože vytvořenou, načtený ten, ale my si to uděláme postupně. Dáme tento počítač, dokumenty, Euro Truck Simulator 2, tady máme ten save, jo, takže vlastně vy to otevřete takhle, musíte si dát profiles, jo, save. Dvojku nemusíte, jenom save. A tady dole byste měli mít quick save. Upozorňuji, ve hře na svém profilu, v tom startovním menu, kde máte spravujete modifikace a tak, musíte mít, zdůrazňuji, musíte mít vyplou synchronizaci s cloudem, se Steam cloudem. Jinak se vám tady ten quick save díky tomu scroll lock neudělá. My si ho dáme potvrdit, dáme si načíst. Ono to chvilku trvá, než se to připojí, než se zobrazí tabulka, co tam máte vyplnit. My si pro ně zakázku vytvoříme na vlastní návěs. Tam je to úplně v pohodě, tam je to v celku jakože jednoduchý nebo jednodušší, ale na obou dvou jakože variantách není nic jakože problematického, že byste to nemohli zvládnout, to by mohlo zvládnout i pětiletý dítě. Když se budete dívat na přesný postup, jak to dělám teďka já, tak to musíte zvládnout. Takže čekáme, že se nám to načte. Celý ten profil. Tak, máme to tady. My si dáme na já tady třeba vyklikávám to vyloučit firmy z výběru, ale nemusíte. Je to na každý věc. Tady dám Oven Trailer, což je vlastní návěs, já Map Selector, když už, tak asi ETS 1.44, ale my máme vlastní mapset s vlastní firmou, s vlastním nákladem, ale dám Virapo 22. Tady ten Kurtian Cider zůstává, tady si třeba dáme Olomouc, tady zvolíme Olmu, což je naše firma, a dáme třeba, já nevím, dáme do Londýna třeba, jo. Tam já teda vlastně jezdím teďka poslední dobou stabilku, tady máme Tesco český, jo, i na zakázky dáme Tesco a třeba do Teska povezeme smíšené zboží, jo, takže hnedka tady máme nastavený, to jsou naše vlastně vytvořené zakázky, dávám si prioritu na léhavost dvojku, dáme Add and Save, což nám bohatě stačí. Teď, když budeme chtět dělat na market, tak klikneme Freight Market, necháme ten Kurtian, samozřejmě, že my si ho tady můžeme označit znovu jakože Kurtian Cider. Tady dáme znova Olomouc, dáme Olmu, tady dáme zpátky ten London, tam dáme třeba to Tesco, dáme tam dobře, papír tam povezeme, paper, dáme znovu z dvojku a dáme přidat náklad, jo. Máme přidaný náklad, ale to není všechno, pozor, my tady musíme ještě kliknout na to uloženo. Tady se vám ukazuje ukládání souborů, chvilku to potrvá, ne moc dlouho. A musí se tam ukázat uloženo, soubor uložen, tak. Samozřejmě je profil na hra, musíte si hlídat, jaký je profil. Pokud máte více profilů, tak já tady mám jediný profil a musíte si pamatovat, jak ho máte nazvaný.
teďka stačí jenom vlastně najít, tady to můžeme vypnout, jo, a najdeme do hry. A tady už si potom dáme jenom načíst. Tady rychlé uložení, mě to teďka nepůjde, protože já mám zvolenou zakázku, můžu to schválně zkusit, opravdu chceš, pokud si postup hru nelze, přijdeš o něj, takže samozřejmě dáte rychlé uložení, načte vám to a mělo by to všechno fungovat. Milí přátelé, já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, mějte se, smějte se, zase někdy u dalšího videa, ahoj.